nemít rád Halloween a Valentína, tak to je jednoduchý, jo. Ale nemít rád Vánoce, anebo svátky jako na jména, to už je high level. Zdar, tady Staroida, vítám u úterního videa, zase po cestě do práce. Dneska jsem se trošku vyzimnil. Mám video. Do poslední chvíle jsem vůbec nevěděl, co budu točit. A říkal jsem si, že asi nic točit nebudu, nebyla nálada, nebylo téma, tak. A pak samozřejmě zase prolítla taková ta částice inspirace, jak vtedy Pratchettovi. A napadne nápad. Dobrý nápad, říká Prcek. A to jsou ty svátky, jo. Protože, a mě to nedávno psali ten Bad Wolf Taz, divák, kámoš, že bych o tom mohl natočit, a já jsem říkal, jakože jo. Ale nějak nebyla příležitost a teď se vyskytla, protože byl ten Halloween, nebo je dneska, včera asi byl. A já mám prostě na ty svátky jako vyhraněný názor, jo. Takže si o tom něco řeknem. Začnu těma dle komerčníma americkýma svátkama, pak si nechám to nejlepší nakonec, takže pak projdu Vánoce, Velikonoce a ty jako naše svátky, jako tradiční. A nakonec řeknu o těch svátcích na jméno, jako Pavel a Petr a Tobiáš a já nevím co všechno. Jo, tak jdem na to. Hele, že svátky jsou prostě taková komerční záležitost, to si asi nemusíme ani vysvětlovat, to je úplně jasný, jo. A je to právě vidět na těch importovaných svátcích, jako je ten Halloween a hlavně Valentín, ty vole. Jo, Halloween je ještě jakoby dobrý v tom, že asi k nám tolik jako nepronik, nebo jako moc se nerealizuje, bych řekl. Jo, já to vidím teďka v nějakých amerických seriálech, to je vidět, a v dětských kreslených, a všichni dětský youtuberi, co točí na YouTube, tak mají prostě teďka halloweenský videa, a všichni animovaný seriály mají halloweenský videa. A když jsme, já nevím, měli angličtinu na Gimplu, tak jsme taky dělali jako něco s Halloweenem, ale že by to byl nějaký rozšířený svátek, jsem si jako nevšiml. To je mnohem horší, je ten Valentín, který je naprostý opak toho. Protože prostě úplně to dojí, jo. Tam prostě, když nekoupíte něco, tu bomboniéru, ty svý ženě, nebo přítelkyni, to prší, já budu víc křičet. Když nekoupíte bomboniéru nebo tu kytku svý ženě, tak je to prostě asi průšvih, jo. A záleží hodně potom na vašem nějakým, na vaší nějaký integritě, abyste se z toho nic nedělali. A záleží taky na té vaší přítelkyni, jo. Tak já mám ženu, která nesnáší kytky a takovýhle věci dostávat, takže to je víceméně jednoduchý. Jo. A tím spíš je důležitější projevovat jí nějakou tu náklonu samozřejmě nezjištně a kdykoliv. A takhle si to nadiktovat tím svátkem, jo. A tohle se tak importovalo k nám tak jako nechutně, že to je prostě úplně z toho mrazí. A ještě to je spojený s nějakým cukrem a cukrovinkama a tak, no. Takže tyhle, jak jsem řekl úplně v úvodu, tyhle svátky nemít rád, tak to je úplně jakoby easy. Jo, když to si já řeknu anglicky. Ale co ty další svátky, že jo? Tak to si řekneme, zápětí. Dneska to bude kratoučký video zase, paráda. No možná ne, záleží jak se rozkytám. Hele, Vánoce, Velikonoce a tohle, já nemám rád ani tyhle svátky. Když takhle od boku řeknu ty důvody, tak ten takový obecný je, že já nemám rád, když se dělají věci. Jakoby ty, prostě nemám rád tradice, no. Protože se dělají se setrvačností, jo. To je si jak sjedení masa. Já to tam vždycky dostanu do toho videa, ty vole. To je taky taková tradice zvyk. A nikdo se neptá jakoby proč, vlastně, jestli to ještě potřeba. A to jsou ty svátky, ty Vánoce, Velikonoce a tak. Když začnu Vánocema. Já mám Vánoce zkažený trošku tím, že mám narozeniny den před Vánocema. Jo. Kdo to zná, tak to samozřejmě tak ví, o co jde, že to je fakt prostě na prd. Jo, tak jako čistě materiály mu ty dárky, ale tak to je taková, jako kdyby bylo jen tohle a byl bych jinak normální a konvenční, tak to řešit asi nebudu, no. Ale mám Vánoce spojený prostě s nějakým jakoby takovým křečovitým chováním, jo, že prostě se musí uklízet, teď se musí chodit na ty návštěvy, které ti úplně nebavějí, doma musí být na sebe všichni hodný, pak se to stejně sesype a hádáme se nebo něco takového. A pak mě vadí ten institut těch dárků, jo. Já prostě nevím, no. Teďka to je dobrý s tím prckem, že ty dárky, když mu dáváme jakoby bez odměna, bez trestů, prostě tak, jak když to přijde. Někdy až moc. Tak to je takový v pohodě a ty děti jsou nadšený ze všeho a jí si to dokážou říct.
Jo, ale já si spíš vybavuju dárky takový, jakoby, že jsem je nechtěl, jo. A ty dostaneš pak dárky a ponožky a nevím co, a musíš z toho být jako šťastný, musíš jakoby být, se takhle přetvařovat, že jsi jakoby rád vlastně a spíš ti to sere. Jo. A obecně tenhle ten institut dárků mě strašně vždycky vadil a cítil jsem se u toho trapně. Si tak vybavuju. A to se mě tím jakoby znechutilo. Další věc proti Vánocům je ta genocida těch stromků, že jo. No, to je taky, ty vole, no to je. Jo, prostě, že se musí, že se likvidují ty stromky, že se kvůli tomu pěstují a tak, jo. Proto mám vlastně radši umělý stromky, i když to je prostě umělá hmota, to je jaký jako hnus. Ale my to děláme tak, třeba, že nemáme stromek vůbec, maximálně nějakou větvičku nebo adventní věnec třeba. A už jsme to dělali tak s ženou jednou a teďka dětma ne, ale letos chceme zase to obnovit. Že jdem do lesa a někde ozdobíme stromeček jako mrkví a tohle jako pro ty lesní zvířátka. Jo, a že si takhle ustrojíme stromeček. A proč se kohle zažije stromeček jenom jakoby u příbuzných, no, takhle. A potom časem jak to udělat, no, mít třeba na zahradě stromek a ten vždycky jakoby vystrojit a ne ho uříznout a pak ho prostě někde zahodit. Jenom zase z jakého důvodu, to jsou zase ty vyprázdněné tradice. Já jako chápu ten argument, že ty tradice se mají dodržovat, že to jakoby je nějaký to pojítko prostě s něčím, co nás přesahuje, nebo já nevím co, a národní a tak, ale nemám to rád, jo. Takže ty Vánoce, že jako má být, že se má třeba sejít rodina, tak to jako respektuju, ale zase jakoby, tak zase rodinný nejsme, nebo já, že na trošku víc. Že mají být na sebe asi všichni hodný, to už je vyloženě vynucená povinnost, to prostě stejně nefunguje. Když jste rodina, kde se prostě občas pohádáte, tak se prostě pohádáte gor u Vánocí. Takže, nevím no, řekl jsem asi všechny důvody. Jo no, tak tohle prostě nemám ty Vánoce rád no. Děláme Vánoce teda kvůli dětem, to tak nějak funguje no. Tak ty děti jakoby to jo, tak kvůli nim jo, ale sami s ženou si jakoby nic nedáváme. Jo, to jsme si řekli, že si dárky nedáváme. Jo, nebo nějakou jakoby blbost, no. Nebo něco takovýho, to spíš i na ty narozeniny samozřejmě, jo, nebo na výročí. To bude vlastně teď v listopadu, ty vole, jsem se, jak jsem se zasek, jo, protože jsem myslel, že listopad končí říjen, ty vole, no, dobrý, no, to jsem zapomenul. To je pro ženu důležitý datum. A tak jo, takže sami si mezi sebou nedáme a pro ty děti jakoby si zase řekne, protože kámo nerád jakoby za všechno, ale Lego, živo, auta a všechno, cokoliv. Jo, takže pro ty děti asi jo, ale jinak prostě ne. A teď ještě do toho vleze ten Santa Claus a bojí o toho Ježíška a teď zase je to ta totální plně komerce jako. Už teďka mají lidi nakoupený dárky, jo, Angel K, když jsem koukal na video, jak jsem jí jednou doporučoval na youtuberku. Tak ta už točila o tom, že má nakoupený dárky, ty vole, jsem si říkal, WTF. Jo, to jsem byl včera v obchoďáku, ještě tam ty koledy ani nehrajou, ale lidi už mají nakoupený dárky. A stejně ty obchoďáky to pak rozjedou, v 1. listopadem už budou hrát všude koledy. Jo. A na YouTube to víc frčí, je víc reklam, tak naštěstí tohle bude mít přes 10 minut, tak tam můžu prdnout taky reklamy. Jo, že YouTubeři nejvíc jakoby dojejí prostě na Vánoce, protože ty inzerenti tam dávají víc těch reklam požadujou, takže to tam prostě se sype, no. Ale to spán má pak asi nějaký účel, jakože to, no. Že opravdu můžete třeba takhle díky reklamám mám najít nějaký dárek, ale prostě jak pak podarovat i třeba ty rodiče, to je další jakoby věc, jo, že těm starším lidem co už pak dávat a pak se jim dá nějaký lázně a blbosti a sladkosti a teďka kolikrát se ty dárky odbydou právě třeba nějakým jako dárkovým košem s nějakým jídlem, já nevím, třeba uzeniny, že jo, a vlastně ty nezdravý věci se dávají jako dárky a to je vlastně takový jakoby paradoxní, že jo. No. Tak zase tady postavíme na semaforu, to je pár nákladňáků. Takže ty Vánoce prostě, ty vole, je na nich strašně málo pozitivního. Já jsem je dřív neměl rád a teď už je tak nějak toleruju i kvůli dětem. Velikonoce. Ty taky nemám rád, to je zase taková vyprázdněná tradice. A ten úplně čistý důvod je, že prostě když jsem chodil jako dítě, i po těch pomláskách, tak mě to jako se nelíbilo, byl jsem rád za ty sladkosti. Ale připadal jsem si, čím jsem byl starší, tím mě to přišlo jako trapnější a styděl, jakoby jsem se nějak styděl, nebo úplně mi to přišlo nepatřičný, jako mlátit prostě ženský po zadku a u toho říká nějakou jako říkačku, no. A pak jo, když je to dobře, když se to dělá někde na té Moravě, kde jsou v těch krojích a je to nějaký něco, jo, že tam ty tradice aspoň fakt
cítí ty lidi víc, tak to taky dokážu vlastně respektovat dost líp, no. Ale tady jakoby u nás, když vemeš igelitku ty vole a jdeš prostě po lidech známých a méně známých a tak, no. A pak když člověk dospívá, tak se to zvrhne v totální chlastačku, že jo. A to já prostě alkohol nemám rád obecně. A když se všichni takhle prostě božerou ještě před 12. Tak to je prostě úplně nechutný, jako taky jsem to udělal, že jo, párkrát tehdy, ještě v těch letech s kámošema, tak můžeme na to zapomínat teď. Jo, ale prostě to je taky tak vyprázněná tradice. Teď je to s těma vajíčkama spojený. A teď zase co s dětma, že jo, s prckem. Tak posledně měl, jsem mu plet pomlásku, že jo, můj blíž pomlásku, no. Díky tátovi, jo, takže můj blíž pomlásku, takže jsem prckový, jako, jo, uplet. A tak nějak se, jakoby to jako dělá, no. Jenže zase my, že jo, jak jsme prostě psycho na to jídlo, že jo. Tak co prckovi dát, jakoby ty sladkosti, vajíčka, nejíme, že jo. Sladkosti, takový polskou čokoládu nějakou, to si strčte někam. A když chcete po něco kvalitního, tak se to stejně nekoupí, protože to jsou samý ty mikulášové a tyhle ty prostě fakt nechutnosti a jakýkoliv sladkosti, jakoby dobrý sladkosti, těch je pár, no. Tak se prostě koupí nějaký jako lízátka a ty se nějak rozdáme a když to bude chtít prostě takhle koledovat, tak asi jakoby ať klidně koleduje, no. Ale já mu to spát nebudu a když na to přijde, tak mu řeknu svůj názor, že to nemám rád, prostě nazdar. Jo, takže Vánoce jsem taky, teda Velikonoce jsem taky takhle smáznul. To je zase, tam na nich je ještě méně pozitivního než na těch Vánocích, to je zase úplně zbytečný svátek. Já to, že to církev vykradla pohanský svátky. Já jsem mnohem vnímavější, když už to teda řeknu v té souvislosti. Třeba na ty, jakoby, na slunovraty a tyhle ty, to mě přijde důležitější, být blíž té přírodě, než, jakoby takhle pohansky, než prostě tyhle ty vyprázdněné svátky, jo. A to říkám jako křesťan vlastně, že jo. Ale ty svátky jsou tak jako vykradený. To už, když už, největší křesťanský svátek je teda Velký pátek. A to se vůbec nějak neslaví, nebo jo, tak křesťané to slaví, že jo, do kostela. A jakoby to je pro ty to věděj. A teď se teda uzákonilo, že na ty svátky se nemá jít do obchodu, no. To je tak jako jediný. Jo, a pak se to nechá na to pondělí, protože něco, no. No a já prostě nemám rád ani svátky ty na jména, ani prostě narozeniny mě taky ne... A jo, narozeniny jsou asi jediný z těchhle všech věcí, co tak jako respektuju asi nejvíc. Ale zase narozeniny, to je jakoby... Na základě nějakého kalendáře, který stvořili lidi, jo, tak dobře, samozřejmě, že se ta země otáčí a jsou ty roční období, jo, a takže, jakoby, jo, ty narozeniny asi, jakoby, jo, no. Tak dobře, narozeniny nechám být. Ale já zase mám na ty Vánoce, že jo, tak to je na prd. Kámoš jeden můj ještě, bitcoinový guru, tak ten má přímo na Vánoce, jo, 24. To se narodili ve stejné porodnici. Jo, a pak další lidi znáte, možná sami to takhle máte, že prostě ty narozeniny kolem Vánoc, tak naše děti teda, když už bych měl říct něco jako naštěstí, tak jeden je v dubnu a druhý v květnu. Tohle zelená, tady ještě auto projíždí, to mi neříkej, vole, že to mají blbě nastavený, ty intervaly. Tady jsem kolikrát stál, zastavil jsem na červenou první, a ještě mě tři auta předjeli, že tam projeli na červenou. No ale takže, co jsem říkal, narozeniny, takže ty svátky na jména, jo. Ty já nemám rád, hlavně z toho důvodu, to je jako, jakoby spíš z principu, jo, protože já vlastně nemám svátek. Jestli je mezi divákama nějaký Pavel, třeba Pavel Stigurnovák, tak Pavel nemá svátek. A vy si řeknete, jak to, teď má svátek na konci června. Ne, nemá svátek, protože na konci června je to Petr a Pavel svátek společný pro tyhle dva. Ale Petr má ještě svůj svátek v únoru, 22. myslím, jo. Samozřejmě to hrotím, jo, ale já mám prostě bráchu Petra, že jo, takže jsem s tím žil celý život a ty Petrové mě nějak provázejí. Takže Petr má jakoby jeden a půl svátku a já mám jenom půl svátku. Takže když se to pěkně pokrátí, tak Petr má jakoby jeden ten svůj a já nemám žádný. Já prostě nemám svátek. A kdykoliv, jo, když mě někdo přeje ke svátku nebo něco, já sám, ale to je tak, že já ani jako na to nemyslím. Mě to ani, já se na to nespomenu, jen lidi mi to najednou začnou spát, že prostě Pavel jako svátek. Ty vole, to teď jsem vlastně čerstvě na Facebooku, to no. Co je jedno. Jo, tak prostě nemám svátek, ale vím, že nejsem sám, kdo to takhle řeší, jo. Takže ten svátek mi nějaký vaděj a zase to je jenom jakoby oslava těch jmen, tak dřív to zase mělo asi nějaký smysl, ale teď je to jen o tom, že to jméno je napsané v kalendáři a rodiče lobujou za to, aby jejich obskurní jména byly taky v kalendáři, aby to jako mohli slavit. Jo, že prostě teďka už ty jména do kalendářů nedává ani žádná komise, jako bylo za Komančů, ale už to tam dávají ty výrobci kalendářů, že si tam můžou dát jména, jaký chtějí. Nebo jsou kalendáře jako se staročeskýma jménama.
a je víc men najednou. A teď se řeší, že když jsi, já nevím, Ivana, takže slavíš na Ivu. Jo, že to je zase takový institut prostě kvůli čemu, jako. Člověk by se měl radovat jako z toho života jako furt, tady a teď. A takhle si nechat diktovat od nástěnného kalendáře, jako kdy má dostat nějaký dárek nebo něco. A dávat dětem jako jména. Třeba tak, že když se má narodit, tak aby neměl svátek u narození. A ještě to takhle jako hrotit. Tak zase my svátky zase neřešíme, ale paradoxně to, že ona jako docela řeší občas, jakoby, i když jakoby ví, že já to nechci řešit, ale ona taky vlastně ne. Jo, ale prostě se to nějak řeší, no, že teď měl tobě až svátek vlastně, jako by prce druhý. Takže zmar, hrůza a tak, prostě už to ukončím, jo. Není na tom nic pozitivního, jo. Napište mi do komentáře, proč mít rád tyhle ty všechny věci. Já jsem trošku něco zmínil u těch Vánoc a tak. Jo, ale prostě nepřesvědčíte mě. Tohle je prostě fakt špatný. Jo. Já fakt nemám rád to, když se věci dělají a lidi se chovají podle nějakých jakoby zažitých věcí a vůbec o tom nepřemýšlej a nedokážu vlastně vysvětlit nějaký důvod, proč něco dělají. A to nemyslím takový nějaký intuitivní věci, co, jakoby, co patří víc k ženám, jakoby taková ta spontánnost, jo, každodennost. Ale přesně tyhle ty naučené jako věci typu těch svátků a tak a různých tradic, jako proč? Už jsme v době, kdy ty tradice prostě padly na kolena, tekutá modernita, jak psal Bauman. Jo, selhávají tradice, mizejí naše hodnoty a kořeny. A tady v tom případě já jsem jakoby pro. Pojďme dělat věci, tradice a zvyklosti, který prostě mají nějaký smysl, tak si udělejme svoje. Když se někde třeba na malém městě začne dělat nějaká, jako, nějaká tradice, nějak se scházet nebo něco slavit, nebo nějaký lokální patriot začne slavit a udělá se z toho tradice, tak to mě přijde úplně super, to je přesně ono. A klidně, ať to má krátký trvání, ale furt to je lepší, než prostě Vánoce, Velikonoce, narozeniny, ale ty jsou pohodě, svátky na jména, tak. Tak jak jsem říkal, no, hoďte mi komentář, třeba jestli na to máte nějaký jiný názor nebo stejný. Hoďte like, jestli se vám video líbilo. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, uvidíme, jestli bude nějaký nápad. Napad mě nápad. Tak jo. Tak, čau.